Tomášem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska je to první video z testu 1.20.1 a nebudu tady sám pro tohle video, je tu se mnou opět můj věrný spolutestár Hurwise. Čau Hurwise. No, čau. A sorry, že tohle video vychází až v úterý, ale v pátek, kdy dropla bomba o tom, co přijde prostě s testem 1.21, tak jsem mířil na sever k příbuzným a až do dneška jsem byl mimo. Tedy do pondělí, byl jsem mimo počítadlo a nebyl jsem schopen nic produkovat. Takže sorry za to a každopádně tenhle ten týden můžete čekat, že budu vydávat hodně videí o různých věcech z test serveru a můžete počítat s tím, že tenhle týden Assassin možná až v neděli. Prostě Assassin musí teď uvolnit místo vodku, protože to je teď důležitější. Ještě nemám finální rozhodnutí, jak budu já a vodko, až ten page přijde, protože to jako je to hodně, takže zatím budeme takový spíš informativní. No a co se týče informování, tak máme tady nový strom, a to strom japonských TDček, typ 3 Honi 3, typ 95 Jiro, Chito SP na 7. týru, na 8. hoří 2, 9. hoří 1 a 10. hoří 3. Samozřejmě počítáme klasicky VGčkovi, VGčkovi 2, 1, 3. Přesně tak, jak se má. Každopádně, co si říct o těchto tancích? VGčko říká, že to je něco jako lajna na prasátko, ale není. Když se podíváme tady na Tanc GG, tak honí. DPM celkem slušný, 130 alfa nice, 150 penečil jako štuk. 3Gčko akorát je to větší, takže to bude mít horší kamo. Bude to trošku rychlejší možná a pancích to být nebude. Protože když se koukneme, tak tohle vypadá sice krásně červeně, ale když se koukneme živě, tak 25 mm, 26 mm efektivka. 22, 28, 26, 30, v nějakém místě dokonce 30 mm pancíře, no tak to je úžasný horste. A pokud proti tomu nabijete tyhle 40 mm hečka, pokud tenhle tank potkáte s tímhletím tankem, s topovým dělem, můžete počítat s tím, že vám nakope hečkama kaďák. Tak, sorry, hold, přišel kejchanec. Takže tolik asi k tomu, k honi, prostě je to hečkovací papundek. A vidíte, že co tady mám za posádku, jako hodně dobrá, bonový vybavení, žrádlo. Ale s tímhletím novým patchem a s tím, jestli přijde VOT Plus neboli VOT Pruser do hry, tak nemám zájem to testovat v normálních mezích. Prostě ti, co budou mít VOT Plus, tak prostě budou vozit všude bonový vybavení. Takže vezmeme si... Co si vezmeme za mapu, která by mohla být tak nějak otevřená, přitom ne moc velká. Murmanka ne. Outpost je to ta česká blbost, Overlord to je sračka, Oysterbear ne. Plíseň Prochorovka, ta je... Step? OK, step by mohla být, ne, Hurwise? Tak ideálně. OK. Takže to, co tady uvidíte, bude prostě hodně dobrý verze tohohle tanku. Hele, víš, jak je ten shooter na tom na E7, takový ten předchozí, kam se zděl spotovat? No. Tak jestli by si tam k němu jel a já budu stát v křoví na své bázi a jestli by si prostě jel proti mě, kdy tě spotnu. Ne, vážně, nemám na telefon a teďko čas, natáčím. A já pak, až se rozsvítíš, tak začnu střílet do vzduchu a schválně, kdy mě spotneš ty. Jo? Ať vyzkoušíme takový kamo. Samozřejmě, má to pěknou elevaci. Takže vyzkoušíme, jak je na tom tenhle ten tank. Dohledem. A schválně vyspotneme Hurwise. A když pak samozřejmě on spotne za pohybu nás před... Jasně, je to na poměrně už blízkou vzdálenost.
A hurvaj svítí. No. Tak já budu střílet do vzduchu a schválně, kdy mě spotneš. Teďko mě máš za křovím. Teď jsem tě spotl. Jo. OK, takže... Jo, tady jsou ty novinky, tak schválně můžeme vyzkoušet ještě takový ty věci jako otáčení a jízdu. Vidíte, že jako to, co jsem tam dal binokuláry, dal jsem tam ventilaci a nabiják trofejní. Otáčení není úplně asi nejrychlejší, ale jízda 40 dopředu je poměrně slušná. A to jedeme v nespevněném terénu, nejedeme k bažině. A takže vidíme. Můžeme vyzkoušet, jak se to rychle otáčí. Řekl bych, že štuk je bytější, ale nejsem si jistý, co myslíš? Jo, maximálka, já si myslím, že maximálka bude asi stejná nebo podobná, Štuk si myslím, ale že je trošku ry... otáčení máš tu rychlejší rozhodně. No. No a teď, když se na mě koukneš čelem, tak jako... Tohle by se Štugovi nestalo. Jasně, no. Ale je to pěkná rychlopalka. A hečkama se to bude likvidovat velmi snadno. 3,09 s hodně dobrou posádkou a bonovým vybavením. Teď si nejsem jistý, jak je na tom úplně můj Štuk. 3Gčko. Můžeme se hodit porovnání na tank s čičí za... Nebo je případně v garáži. Schválně. Dáme to do porovnání, k tomu přidáme Německo, Tier 5. A přidáme do porovnání Štuga. A porovnáme. Takže Štuga samozřejmě musíme taky trošku vytunit. Tím, že mu dáme bonový vybavení. Až srovnáme hřiště. A samozřejmě papání, nesmíme zapomenout, že tady bylo i papání. Takže ať má Štuk stejnou výhodu. Takže zjistíme, že Štuk má o trošku lepší alfu opět. Ale má... má o nějakých 0,27 sekundy pomalejší reload. Což znamená, že Honi má o nějakých 112 lepší DPM, Hurwise. Štuk má víc HPček, má samozřejmě lepší pancíř. Jo. A maximálka je stejná teda, kurcovačku má však Honi lepší. Ale zase Štuk má víc koní na tunu. A Štuk je o dost rychlejší v otáčení. Jasně, je to tam daný posádkou a je to, co mi tady ukazuje, je o 16,4 stupně za sekundu. A Štuk, jelikož je i nižší, tak má lepší kamo. Takže to bylo jenom takové menší, lehčí porovnání. Úterečka docela důležitý. Ozvlášť utajit těchto nízkých týrů, prostě jestli tě spotnou. Papírovek. To taky, ale prostě když na tomhle týru, kdy vím si, že průměrný Pepa tady má 350 metrů dohled a je rád, jo. Za jízdy má 320. Takže vím si, že když budeš mít 40 kamo procent, takže ho můžeš střílet na nějakých, dejme tomu, 250 metrů úplně v klidu a nespotne tě. Bez double guše. Což jako je poměrně hodně. Když se podíváme na šestý tier, tak zjistíme, že tam najdeme tank jménem Joro, sorry. Joro. Ty voho, ta. Jsem furt se red posádka z Type Up Heavy. To se mi nelíbí. Jo, a chtěl bych jenom upozornit, že ne úplně všechny tanky mají to vymaxovaný kamo, ty členové posádky, takže není to úplně tak dobrý, jak by to mohlo být. Že jako to by vlastně mohlo jít fixnout poměrně snadno, ne? Dát naplno kamo a dáme Call for Vengeance třeba. Počkat, když Combat Expert to je vlastně ten. A to jsou půl bijáků zdarma, to vlastně tam chceme. Takže chceme tohle, chceme tohle, chceme tohle. Jasně, tohle. Nemám ovladač, kurňa. Chce se mi vypnout televize a jo, tady mám ovladač. Jasně, tohleto. Blá, blá, blá. Jasně, spojence v téhle bitvě mít ani nebudeme, ale proč to nezvýšit?
Tak. Jory, co k tomuhle tanku říct? No. Tak máme na výběr dvě děla. Buď 7,5 cm nebo 10,5 cm. 7,5 je z předchozího týru, ale když se koukneme, tak 105 má o dost větší alfu. Víc než dvojnásobně větší alfu. Má o 25 pene víc na základní munici. To samý na goldový, pokud počítám dobře. Jasně, má to pomalejší rychlost palby, ale má to lepší DPM a pravda trošku horší zaměřování a přesnost. Nebudeme si dávat úplně podrobné kravenky na tom, na tak říct, jak se ta linie vyvíjí, ale můžeme se kouknout, jak zase vypadá pancíř to linie. Takže tady, když se podíváme, tak vidíme, že to je opravdu hrozná krabice tohleto. A když se koukneme živě, tak 50 vedle děla. 50 tady na tomhle. To se radši koukneme takhle, ať to vidíme. Tady je zóna, kde je to 43 efektivka, 50, 50, 27. Hečka jsou 45 mm, takže kdybychom tohleto chtěli střílet hečkem, tak úplně nemáme šanci, jo? Takže tohle už hečko trošku vydrží, samozřejmě pokud se ocitnete proti něčemu, co se jmenuje KV2 a koukne se to na vás houfnicí 54 mm, tak spodní část tanku vás nezachrání. Musíte doufat, že trefí horní část a tu neprobije. Jinak jedna důležitá věc, kterou jsem zapomněl dodat ohledně pátého týru, honi, tak je, že to má jenom 5 stupňů deprese, 25 elevace. Čili tohle úplně není tank, s kterým chcete hrát na kopečku. Prostě to moc neskloníte. Což jako je za mě celkem slabina u tohohle japonského stíhače tanku, když jsou Japonci známi většinou tím, že mají dobrou depresi děla. Když se posuneme na Yoro, tak zjistíme, že elevace stoupne na 30 stupňů, ale deprese zůstane furt na smutných 5%. Tak ho připraven? Kurvajs? Jo jo. A prota. Takže tohle to je zase, a výborně, tady nám ukázali mi na chvilku dokonce i jak funguje ten double bush, že máš být 15 metrů zatím, za křovím. Jinak, jestli bys to už rozjel vlastně rovnou, já se stoupnu trošku do jiného křoví, aby si mě mezi tím neprojížděl za křovíma. Jak se setkávají, dejme tomu F6, E7, E6, tak jak je tam taková ta mezera, tak aby si jel tam tudy. Takže když se podíváme na tohleto, tak jo. Má to dělo namontované poměrně vzadu. A je to vysoký tank, takže ta deprese bude slabina tohoto stroje. I když samozřejmě, když budeme chtít hrát s elevací, tak to už je něco jiného. To už je takový malý samohybný dělo. Co se týče pomalu té elevace. Tak. Jsme na pozici. Teďko, kde jede Hurweis. Odměr to má poměrně solidní A. Hurweise jsme rozsvítili na nějakých 350 metrů. S tím, že tady už mám optiku. Sice bonovou, ale i tak. Teď se rozsvítil. Takže na nějakých 275 metrů jsem ho spotl. Zkouším jenom přesnost do pásu. O, počkej. Ajajaj. Co to vidím, to je jasný overmatch. A motor kaput. Ani to není úplně nejrychlejší, počkej, nestřílej, jo. Zase vyzkoušíme mobilitu v terénu. Jo. Já nemám poškozený motor. Jedeme nějakých 35 za hodinu. To není úplně manévrovací tank tohleto. Počkej, nestřílej, vole. Máš ještě HPčka. Otáčení.
No, řekl bych trošku lepší než předchozí týr. Co myslíš? No jo. Když tím motorem nic moc. Ale je to líný. Samozřejmě, pokud se tomu dostanete do zad, tak hečko je jasná volba. Ale jako si dal dobrý high roly. 324 a 326. Ty taky. Škoda, co to tady mám za upozornění? Takže tohle to byl šestý tier. A za mě, nevím, asi to přeskočím plánkama, tenhle tank, jestli budu hru hrát. Je 46 stupňů otáčení, tady, což jako je asi podobný hodně tomu předcházejícímu. Jinak, když se koukneme trošku na lore tohohle tanku, tak zjistíme, že tohle to, že je tu, že pětku udělali na podvozku lehkého tanku Čiha, tady typ 97. Blá, blá, blá. Nikdy nebyli v tom, nebyli v boji, ale pozor, pozor, Japončíci vyrobili 31 kusů honi. Takže měli 31 honimírů, tak to je pěkný. Když se koukneme na Jiro, tak můžeme zjistit, že to modifikované šasy typu 95 Rogo, nikdy v produkci, bla bla bla. Bla bla bla, co tam dali. A rozhodli se na to nepracovat, protože to mělo moc velký požadavky. Jo, že chtěli lepší požadavky na mobilitu a pancíř. Pokud se nepletu, a já se pletu strašně nerad, jak to bylo, Rogo, nebo něco takového? No teďko? No, jsem říkal. Jiro. No jasný, ale jak jsem říkal ten popisek? Goro? Nevím. Netuším. Ty máš stejně krátkou paměť jako já. Já jsem tě neposlouchal. Dokonce. Rogo 95. Typ. Máme vůbec Rogo? Tady máme To ne. Medium Tank Go lomeno Chiro, což by možná teoreticky mohlo být. Pak tu máme samozřejmě ty heavy tanky. A tenhle nemá, co to bylo. Co ten typ 95? Ne. A když koukneme teda na tohle. Bla bla bla. To vypadá, že by měl být to. Takže vypadá to, že ten šeskový stíhač tanku je založen na japonském tanku, který ve hře ještě nemáme. A jak známe, VGčko, co není, může být. Každopádně, když se přesuneme na tier číslo 7, tak zjistíme, že tam nacházíme tank, u kterého je velmi jasné, který japonský tank byl použitý jako inspirace, nebo na kterém to prostě vyrobili. Jmenuje se to Chito SP. Což nám celkem jasně říká. What the fuck, co to je? Jo, nemám přetrénovanou posádku, to mi určitě pomohlo. Nemám tady munici danou. A že to udělali prosím na podvozku českého tanku, či to. Takže když se koukneme na popis vozidla, bla bla bla, použili to, či to, bla bla bla, 10 cm dělo. A že to prostě zrušili. Prostě se nic nevyrobilo. Či to vypadá jako takový retardovaný jak Panther, co Hruvajs. Mně to připadá spíš jak lorka. Ty vole, ty jsi hrozný klikr, ty vidíš ve všem ty artiny. Ale když se na to koukni, to vypadá jak Lorena. Nevím, Lorainu jsem neměl artinu. Šťastný to člověk, víš? Takže, či to SP. Dělo 100 cm, čili 100 mm, 205 peny, 244 na goldu, 60 na hečku, 320 alfa. Pěkný, ale řekl bych, že jak Panther bude asi ve všem lepší, než je tady či to SP. Což jako bude trošku smutné. Avšak má to už 250 mm zepředu na pancíři. Pojďme zjistit, co znamená 250 mm pancíře zepředu. OK, proti 205 pene to nevypadá zas tak špatně, jo?
Zjišťujeme, že 250 mm je však jenom krátká malá oblast kolem děla. A pak už jdeme na 195, kdy však pořád dostaneme se na 230 mm pancíře. Jsou tady místa 216, které už budou snažší na probití. Tady je naklopený 280, to vydrží i základní munici desítek, který nepotká, takže devítek. Ale přece jenom máme tady tři takové zóny, kde to bude zcela jasně. Vana, 85, někde z 50 mm síla, takže vidíme, že to nebude žádná sláva. 45 mm na boku, takže to něco málo vydrží a trošku se s tím sidescrapit i bude dát. Zvlášť té strany, kde není poklop, ale i tak se vám tam bude odkrývat ploška o síle 180 mm. Aby jsme si to lépe představili, tak si to dáme takhle doživě a je to tahle ta ploška, ta bude úplně sidescrapit. Nebude sidescrapit dobře, aby jsme nebyli jasný. Pak samozřejmě máme tady obří poklop, protože proč sakra ne? 100, 128 mm efektivka, tady dokonce 53 mm, čili pokud máte hečko o penetraci 60, tak máte 75% šance na to, že tenhle tank probijete ze předu. Pokud potkáte něco, co má třeba 100 pene na hečku, třeba Gandalf M4190GF, tak můžete ze předu zabrečet, pokud vás uvidí, no, nebo budete mít trošku lepší úhel, taky ze předu to půjde hečkem. Takže to není sranda, no a pak vedle mantletu máme takové dvě menší plošky o síle 190 mm, dejme tomu. Nebude to slaný na trefení, ale dá se tam probít, když bude koukat jenom dělem a tady tohle bude. Představme si, že moje kalkulačka, kterou máme tady, bude zeď, takže když budeme se schovávat takhle za zdí, tak a tohle bude schovaný pod nějakým bordelem, čili si vezmeme ještě druhou kalkulačku na pomoc. Když budeme koukat takhle, tak pořád jsou tady místa, kudy to bude probít. A nebo samozřejmě uděláte to, co většina hráčů, nabijete golda. Nazdar, kde máš pancíř? Jasně, jsou tu místa, které furt budou třeba 30% šance na probití, ale najednou tu máme zázračně místa, které už jdou úplně snadno probíjet. I když bude tank dobře skrytej. Inu 244 pene. A neptejte se, co s váma udělá 330 hit, třeba takové TP-4. Ten se vás dá k snídaní ani se nezeptá, co se děje. Takže zjišťujeme, že ten pancíř to má, ale velmi limitovaný. Tak vám můžem? No. S tím, že ale už teď půjdeme na Himmelsdorf, protože už jsme takový ty nižší sneak týry nechali za sebou a teď už jsou to takový spíš ty obrienci. Jinak chtěl bych dopředu říct, s Hurwaizem nevím kdy, asi natočíme i nějaké žení po těch nových mapách, teda ne nových mapách, ale těch upravených mapách, kde prostě na vás padne vzducholoď, rozbombardujou most, vidíte na vás ta lokomotiva, ta loď, či rozbombardujou ulici. To určitě taky natočíme, ale bohužel tady na testu to ve výcvikovce nejde, což je škoda. A jinak mohl bys si prosím tě do okýnka na D6? Jo. Tak, jsme na 7. týru, to znamená jako jak panter. Vidíme, že tenhle tank se dostane poměrně hravě na 40 kiláků za hodinu. Já nevím, co tady mám teď za vybavení. Ale jako pohyblivost to má celkem slušnou na to, jak je to opancerovaný. Tak, teď si představme, že jsme proti sobě. A takže co můžeme udělat? Můžeme se snažit si krejt kopulku a přestřelovat se. A bude to o tom, kdo bude mít lepší RNGčko, tak dobrý. To jsme dokázali. Teďko zkusím demonstrovat, jak to probíhá vedle děla. A vidíme, že to trefit nebude žádná sranda. Jo, takže vidíme, že tady máme takovou oranžovou na to, jestli probijeme nebo ne. Víme, že Hurwaiz se poměrně dobře trefuje na to, že má rozbitý dělo. Jo. Já ani nemířím a střílím po tanku. Tak teďko jsem si nabil golda. Prosím tě, už mě nestřílej, jo? OK. A zjišťujeme, že ten pancíř pořád poměrně drží. Ale zůstaň tady. Teď jsi mi ukázal bok.
Takže vidíme, že tady už to trošku líp drží. Že ten manzíř poměrně drží, takže bude to o tom trefit ten poklop. A tady se budeme snažit samozřejmě krýt, co to jenom půjde. Ale Riddle to má hodně dobrý, to se musí nechat, kolik to má? 5 sekund. Ale ta přesnost není top notch. Critical hit. Posledním hečkem jsme ho dostali. Takže pohybovost celkem solidní. Jo, musíme dát ještě jednou bitvu, že jsme neskusili, jak se to vlastně pohybuje. Že jsme zkoušeli takový ostřelování na kratší vzdálenost. Tak ještě to vezmeme jednou do toho, do bitvy. Aby jsme vyzkoušeli, jak se to pohybuje. Takže se setkáme na náměstí. Nevím. Má to lepší pancíř než jak panter, ale má to zase obří nádor na poklopu, takže... Fata? Proč mám ještě tady znak USO u sebe? Na tanku. Je to nějaký rozbitý. Jsem taky teďko měl tam... Ty jsi furt v USO? Jo. Tak jako ty to tam máš mít správně, ale tak koukám, že jako to jsou dlouho neaktualizované statistiky. Co se týče kladu. Na tom serveru to je nějaký rozbitý, no trochu. Ne, tak ono to vždycky bere trošku jako starší data, než to je. Takže musíš být třeba zapojený do nějakého dne, ale řekl bych, že už jsem tam změnil nějakou dobu zpátky. Ale jo, jako je to pohybují solidně, řekl bych, že to i celkem dobře zatáčí. Hepčík. Ramovací tank to nebe. Schválně. Zajdeme na to, na kosky. Zajdeme na kosky a zjistíme, jak se to otáčí tady. No. Na takovýho špeku na celkem dobrá otáčivka, co? No jo. Já critical hit. A teďko koukej, jo, stojí na místě. Jsem takhle. A takhle tě probiju hečkem. Hihihihi, dočnul. Furt máš vysoký ping? Teďko už dobrý. Jo, takže tak se zkoukala něco v televizi, ti způsobilo vysoký ping. OK. Já zase si schválně, jak to vypadá. Jejda. OK. Jsem se koukal, jak dopadlo co to je, čtvrtfinále Brno, Vítkovice a Vítkovice posílají Brno na dovolenou. Každopádně, když se na to koukneme, tak to má už 7,5 stupně depresy, což už je takový příjemnější na tomhle tanku. A rozhodně DPMko to má luxusní, přesto by to měla být suprová. Poměr trošku horší, ty vole, tady tenhle výpis těch věcí, co to všechno dělá. To je neuvěřitelný. Jako mobilita za mě je výborná, když dáme do porovnání a zároveň si v Tech 3 najdeme u Němčourů. Ne, nechci kupovat. Tak, chci přidat do porovnání. Takže do porovnání. A 100% posádka, apply. A to musím odklikat prostě všechno. Počkat, reset. Aha. Do pytle. Configurate. Posádka 100%. A pěkně bez ničeho. No, říkám bez ničeho. Bez papání, bez tohodle. Bez spolňáků a bez těch píčovinek. Tak, my se na to koukneme proti JPčku. Nakonfigurujeme, jo, přesně takhle.
Tak zjistíme, že tohle má... Ano, chci topovou konfiguraci aspoň, děkuji. Takže zjistíme, že má to stejnou alfu jako JPčko, má to trošku lepší pene. Má to úplně stejný reload. Má to o stupeň menší depresi, ale o stupeň lepší elevaci, což OK. Horší odměr doleva doprava o stupeň, což může občas pomoct. Horší aim time, stejná přesnost, stejný DPMko. Pancíř to má mnohem lepší. Má to nižší hmotnost. Jak může tank s pancířem o 170 mm větším na předku mít o 9 tun míň. WTF. Ale JP má lepší motor, takže má trošku lepší poměr koní na tunu. JPčko je rychlejší a otáčí se stejně rychle. Má to lepší kamo zastání než jak Panther, ale ten je lepší při kamu po výstřelu. A má to lepší dohled. Takže myslím si, že tady Chito SP bude lepší jak Panther na 7. týru tečko. Takže pokud někdo má rád jak Pantera na 7. týru a zvládne překousnout tenhle ten poklop, tak tohle je asi nový tank pro vás. S tím, že je samozřejmě trošku pomalejší, jo? To je důležitý říct. Když se podíváme na svůj týr, tak tam najdeme tank Hoří 2, jak mu budu říkat. Neboli Hory 2. Takže je na vás, jestli mu budete říkat Hoří nebo Hory, nebo úplně nějak jinak. Jak bys mu říkal ty Hurvajs? Nevím, Hory, já to stejně moc rád asi nebudu. No a tak budeš to potkávat teď v bitvách proti sobě. Tak sám pro sebe si to říkat nebudu. No budeš hrát s někým v četě a budeš chtít, aby střílel potom tak. Nehraju s někým v četě teďko. No. Ty vole. Nevím, prostě Hory, tak jak se jmenuje, tadyhle to prostě Hory. OK. Takže... Možná když to bude hořet, tak možná hoří, ale... Takže vidíme, že Hory je už pomalejší a má i pomalejší otáčení. To bude takový Ferdinand japonský. Co se týče děl, máte zase na výběr, dejme tomu dvě děla, jo? Chtěl bych říct, že to máte u Chita, ale vážně chcete, abych vám říkal, proč je 105 mm dělo na Chitu lepší než 75 mm, když se kouknete na tyhle statistiky? Asi... Mají zajímavý číslování, koukám. Osmičkové je Hory 2, devítkové je Hory 1 a desítkové je Hory 3. Mm-hmm. Na začátku videa jsem to říkal, Hurvajs. Vidíš, že no, fakt nedáváš pozor. To je fakt. Takže když se koukneme, tak tady máme na výběr buď 105 mm dělo, který není z předchozího stíhače tanku, anebo 120 mm dělo, které nebude na následující. Takže 105 má staty celkem nám povědomé, ale i tak 220 km 252. Není to nic, čím na 8. týru oslníte, no, zvlášť proti desítkám. DPMko tak nějak ujde, přesnost a aim time jsou poměrně špatné. Když se koukneme na 120, která nás bude zajímat, to znamená, že máme o 8 mm míň, než má jak Panther 2 nebo Ferdinand. A zjistíme, že to má klasickou alfu pro 120 mm dělat tady 400. Takže si představte, že stojíte proti T28 prototypovi nebo T28 a máte tedy úplně stejnou alfu. Penetrace 250 na základní munici za mě suprová, 285 na goldu. Připlatíte si poměrně dost kreditech a dostanete jenom 35 peny navíc. Což není nic extrémního za mě. Kdyby to mělo takových 300, tak bych řekl, jo, to už je dobrý. Ta pene úplně moc nepomůže. 11 sekund reload time, 2182. DPMko nevím, jestli je to základní nebo tečko, jaký to mám. 0,35 přesnost a 2,3 sekundy aim time. Takže zase to je to úplně neohromí. Skoro 3000 DPMko vymaxovaný, jo. Můžu semka přidat ještě směrnici na nabíjení. Já dostávám se na 3000, což rozhodně není špatný. Rána každých 8 sekund. Ale znova opakuji, je to jenom 400 alfa. Čili není to prostě pecka jako od Škorpiona, od Ferdinanda, nebo dejme tomu i trošku většího sučka 130. Jo? Přesnost 0,29 vypadá výborně, upozorňuji, zase je to vymaxovaný. Vzhledem k tomu, co by mělo přijít v tomhle peči, znova upozorňuji, nemám zájem to dávat, jak to bude mít normální člověk.
Jakmile to vyjde ven, budou to hrát hodně dobří hráči. A ty, počítejte s tím, že budou mít takovýhle setupy proti vám. Neříkám úplně takhle dobrou posádku, ale určitě ne špatnou. Jak jsme si řekli, už je to poměrně pomalý a pancíř 220 zepředu. Tedy jdeme na o tier nahoru, ale pancíř jde o 30 mm dolů. Což nám nevěstí nic dobrého. Jak se můžeme záhy přesvědčit. Tak, tady máme hoří a samozřejmě mám to i plný polňáky, takže když se koukneme na tady tohle, kdyby někdo uvažoval přece jenom o tom, že bude hrát s menším dělem, tak menší dělo má horší pené, horší DPMko, horší alfu přirozeně, je pomalejší, co se týče střel, má pomalejší čas zaměřování, pomalejší, horší přesnost, blablabla, prostě nechcete hrát menší dělo. Každopádně hoří tedy. Když se koukneme na ten pancíř. 50% šance, že se probijete do nástavby. 100%, skoro 100% šance, že se probijete středek vozidla. 115 mm na vaně. Máme osmičkový opancéřovaný stíhač tanků, který má celých 115 efektivního pancíře na spodním plátě. Když se koukneme na tank ZG, All Tanks, 8 Tank Destroyer Ferdinand. Koukneme na Ferdu. Tak zjistíme, že ten má 200, 200, 200. Dobře, vana už je taky na 120. A ramena jsou na tom špatně, takže vidíme, že v pancířově je na tom velmi podobně jako Ferdinand. Myslím, že ten horní, ta nástavba bude trošku držet. Tady nádor má 60 mm efektivku. Poklop 102. Můžete hrát s 8 stupni depresi. Ale ten poklop neschováte. Zlepšíte efektivitu pancíře z nějaké strany případně, ale zároveň to zhoršíte na té druhé straně, takže ani Haldan vám u tohohle tanku nepomůže. Vedle děla OK 270 mm, mantle samotný 270, takže něco málo to vydrží, ale budete stejně smutný jako s Ferdinandem, co se týče tohohle tanku. A to rozhodně není žádná dobrá zpráva, když máte maximálku 30 za hodinu. Tak jo, tentokrát Hurweis, zkusíme hrát to samý v okýnkách, ale nezabijeme se, aby jsme mohli otestovat, jak se budeme pohybovat na tom, na dlažbě. Tak mě zapálíš a předtím, než uhořím, tak já ti dám avo. Dobrý plán. Jak vidíte, zase optika, nabiják, ventilace, všechno bylo nový. Ještě vole, doufám, že tohle video vyjde v úterý, když už máme 9 večer. Ale Hurweis, tak asi případně natáčení těch dalších bych viděl na to na další dny. Jako zkusit si nahrát nějaký ty random eventy v těch bitvách. Tak vidíme, že deprese je poměrně pěkná, takový menší vysavač. A po mně střílíš. Zatáčení, no. Je to takový, co bychom od těžkopádného stíhače tak učekali, no. Zatáčení je dobrý, ale ta maximálka stojí za prd. Tak, takže takhle vidíme, že si dáme critical hit. Hurweis tady pěkně schovává ten. A big spot svůj. Já možná neumyslně taky, ani bych to plánoval. A snažím se mu snipnout ten na střeše. Není to úplně snadný takhle. No a teďko se ho pěkně schoval Hurweis. Teďko vlastně... teď jsem ho snipnul nějak. Takže jako vidíme, že když hrajeme takhle Haldon proti sobě, tak jako je to takový velký smutný, no. Já zkusím utrefit tuhle plošku. OK, lucky roll. Já mám rozbitý dělo a to já vidím. A teďko jsem ho trefil do středního místa úplně. A najednou tam ta díra není, což jako je jedna z věcí, která mě na téhle hře sere. Tak a teďko jsem si nabil Golda.
A samozřejmě tady netrefím Hurwaizův tank vůbec. To jsme i snipnul ten pěšinku, co? Ne, to si dal golden na to. Nahoru. Dobrý. Pojď dolů. Takže vidíme, že Golden už se to dokáže probít samo sebe. Jako je to obratný. Nemá to maximálku, ale je to poměrně mrštný na to, co to je za tank. Počkej, kolik to má hečkem? 511, schválně, proběž mě hečkem na kaďák, počkej, až se otočím, jo? Boku tě probiju, na kaďák taky. Zkus to. Huhuhuhu. Jedem. Ale prostě tady tahle část to je papír. Tohle bude taky papír. Ale jako dobrý hečko s rolem. 515, to přežiju. Štěstí s tím, ano. Takže vidíme, že jako hory 1400 HPček není úplně nejhorší, co si budeme, jo? Aspoň to má nějaký hápka. Když nastřádáme dostatek expu, který vám teď bohužel asi nebudu moc prozradit, tak se dostaneme na 9. tier, kde najdeme Hoří 1. Když se koukneme na mistra Hoří 1 a dáme tam posádku z Hoří 2, protože jak jsme už já i Hurwaiz zmiňovali nezávisle na sobě, dává to přece logiku. To je asi jako když Microsoft počítá do 10. 95, 97, XP, Vista, 7, 8, 10, to bylo ne, ty procesy. Jo. Takže když se koukneme tady na 9. tier, jo, pardon, zapomněli bychom trošku lore. Hoří udělali na čem? A na Čirině, OK. Hádám, že Hoří 1 byla taky na Čirině. Jo, Čirina a Hoří trojka bude určitě taky Čirina, že? Nepíšu, ale hádám, že určitě ano. Když byste si koukli na tenhle ten tank a to jsem nechtěl, chtěl jsem tohleto, tak byste si řekli, 127 mm nebo 149 mm dělo. Pojďme se tady na to kouknout. Takže 127 500 alfa. Má to o milimetr míň než třeba jak Panther 2, Škorpion či Ferdinand. Ale má to o 10 damage víc, protože pozor Japonsko. 265 na 305 je celkem slušný, čili stokový grant nebude úplně špatný. Rychlost palby, necelý 4,5 rány za minutu. Tak nějakou jde přesnost a je jim poměrně dobrý. Ale budete chtít to povidělo. Alfa 650, protože vám chybí 1 mm do 150. Což by vám u Němců zajistilo Alfu 750. I samozřejmě víme, že Sověti můžou mít 152 mm děla a mít na tom Alfu 650 taktéž. Koukám se na tebe, 2684 a 705 Ačko. 250 pene lomenou 325 pene na goldu, to je to, co chcete. Jo, rád bych dodal 80 pene na základním děle, na to povím 90, čili hečka, tady se určitě vyplatí. Palba, budete rádi za 4 rány za minutu, čili nic extrémního nečekejte. Přesnost je solidní, jen tam trošku horší. Když se zase podíváme na tanks.gg, kde pak to máme? Tak Hoří 1. Moment, to jsem nechtěl. Tak Hoří 1, výborně. Schováme reklamy, protože mi nikdo neplatí, abych je tady ukazoval. A můžeme se podívat. Takže Hoří 1. Vidíme vaše DPM, což není nic extrémního. 4 rány za minutu. Když se koukne na pancíř, tak 350 na nejsilnějším bodě pancéřování, což je kolem mantletu, je 350 efektivka, čili tam vás asi nic neprobije. Ale vidíme, že tenhle tank má 30%, 33% šance, že se probije sám vedle děla. Základní municí. Horní pád 250,
milimetrů na některých místech, dáme si vizuálku, ať vidíme, jak to je. Tady ta skupina část 72. Ajajaj, proti tomuhle můžete se postavit se stokovým sedmičkovým tankem. A APčkama ho rozstřílíte ze předu. Ovšem za předpokladu, že nebudete s ním si měnit rány, protože to vás pak samozřejmě uhraje. 125 na spodním plátu, pořád dobrý pro sedmičkový tanky na probití. Odklopený části pancíře vidíme na 230, čili se to taky probije. Pokud bychom zmáčkli dvojku dvakrát, tak už ani nástavba nedrží. Má to 50 mm na boku, takže to proti dělům doráže 150 mm včetně, může sideskrepit, ale pomůže vám to, když budou proti vám stát dělat 330 pene a budou vás párat do těchto částí. No to už si nemyslím. Takže uvidíme, co nám hoří předvede. Jinak maximálka 33,36 kiláků za hodinu. Jasně, může to být lehce mobilnější než Jagr, ale zase o tolik lepší to není za mě. Samozřejmě, zbavili jsme se obřího nádoru na střeše, což už vždycky pomáhá. Jinak, když se na to ještě rychle kouknu, to jsem nezmínil. Má to 7 stupňů deprese, čili to není tak dobrý, jak by to mohlo býti. A v tom Haldownu, no. 300, 305 efektivka, to úplně asi nepomůže, no. Elevace už není taky nějak extrémní. Na tom maximálku se to dostane poměrně hbitě, ten tank. To ne, že ne. Minimálně na dlažbě, na pevném podkladu. Ale tady nemám 100% dohled. Je zajímavý, tady jsem myslím už sundal optiku. Takže když se postavíme proti sobě a budeme mít AP munici, je to oranžový. tak vidíme, že Hurvej se s tím vůbec nepáře, jo. OK, já se na tebe nabiju golda tyčko. Jo, nenabíjej, ať mi zbydou ještě nějaký HPčka pak na další testy, jo. Vidíme, že i goldem to mám takový oranžový. Tam si mě trefit, ale nejdřív. Ano, má to kolik? 0,29 přesnost mi to psalo v garáži. Jo. Je to takový derb. OK, se jdeme dolů proti sobě. Jako je to pohyblivý, Otáčí se to rychle, jo. ale maximálka, Je nízká. jako ale budiš no, ale jako je to, jinak je to nezajímavý prostě. Je to zajímavý, no. Teď vlastně, když Nebo. dojedeme proti sobě, tak počkej. Počkej, já potřebuji dojet úplně k tobě. Schválně, takhle. Co ty hečka? Jo. No je to OK, takový jako. tak hečko, kolik to má pene? 80? 90, tak má to problém. Počkej, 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 počkej. Otoč se směrem ke mně. Já si najdu tady zadkem nahoru, ať mám trošku lepší úhel. Počkej, počkej, počkej. Pojď pode mě trošku víc. Jo, da, proběž to, teď bych tě probil. Jo. Jo, a ten vrak. OK, tak se tam prosím tě postav ty. Já ti nemám furt 140. oranžovýho. Já mám dostatečně negativní úhel. Jo. Rol. 840 alfa? OK. To byl dobrý high roll. Trochu ano. 86. Takový menší prase. No. OK, takže jako vypadá to zajímavě, ale budete to chtít? Se nejsem jistý. No a když teda konečně dáte do téhle té hry hodiny a hodiny úsilí, jedno jestli budete hrát něco jiného a získáte pomalu plánky, nebo budete tohleto expit,
tak se konečně dostanete na ten váš vytoužený 10. týr na hory. Či hoří 3. Na tomto týru máme prostě tanky jako prase. Hvězda smrti. 2684. Prostě samý takový zajímavý těžký stíhače tanků. Máme tady E3. Takže konkurence tady už zajímavá je. Kolik tady máme? Tady už máme dokonce i plný dohled. A desítka vám nabídne 149 mm díla jako na předchozím tanku. A protože jsme u Japonců, tak to znamená, že budete mít Alfu 700. Tady budete mít horší Alfu než třeba Grill. 305 na 360 pene a 90 na hečku. Když se koukneme na i zmíněnýho Grilla, který by mohl být takový napůl kompetitor, tak zjistíme, že penetraci budeme mít lepší na obou typech municí i na hečku. A budeme mít dokonce i lepší rychlost palby. No to je zajímavý. Plus můžeme dát ventilaci, protože je to uzavřený. A prej to bude mít i nějaký pancíř, říkalo VGčko. Jo, 300 mm ze předu, 50 z boku, 35 ze zadu, čili aj. Na zadek to bude hečkovaný častěji než americký tanky a ty už nemají žádný pancíř. Takže když se koukneme na to, jak na tom budeme pancéřově, když proti tomu budeme hráti. Tak zjistíme, že proti základní munici, no, je 58% šance na to, že vás základní municí tenhle ten tank probije sám sebe do nástavby. Pokud koukneme na ten horní plát, který VG by prodal jako super silně poklopený a super efektivní, kolem 200 až 220 efektivka. Dobře. Jen tak pro zajímavost. Představte si, že hrajete tady s tímhletím tankem. A jeden z tanků, který určitě budete potkávat, je Progetto M35 Mod 46. Už vidíte, co se vám Progetto udělá? To se vás nebude ptát, to vás bude probíjet na horní pancíř. Asi tenhle horíšek už bude trošku horší na probití, ale tady se vás ptát nebude. Asi tady máte vanu, kterou probije i šestkový tank. Budete tady chtít sidescrapy, tak tady máte weak spot o cíle 164 mm. Takže asi tolik k síle pancíře tohohle stíhače tanků. Úplně neexistuje. Pokud nebudete hrát nějak haldou a nebudete stát proti tankům, který mají takových 280 pene max. Protože co se stane, když si stoupnete proti desítkovým stíhači tanků? Ten se vás vůbec ptát nebude, kde máte jaký pancíř a bude vás úplně všude prostřelovat. Řekněme, že budete hrát proti, dejme tomu, já nevím, IS-4. Jo, tam má 340 na hitu. Pořád se vás nebude ptát, jestli máte nějaký pancíř na nástavbě. Takže úplně s tímhletím tankem na ten pancíř hrát nemůžete. Co pohyblivost? 38,36 kráků za hodinu maximálka, s tím, že tady mám bonový turbo. Pravda? Přiznávám, mám tady tohleto, že mám menší maximálku. Kdybych dal ten druhý, tak se dostanu na 46 za hodinu maximálku, což už je zajímavý, ale zároveň si tím ztratím 2% z reload timeu, jo? Takže dejme tomu, máme tedy normálně základní reload takhle vymaxovaný. A ten je 11,47 sekundy. Čili když si dáme lepší rammer, tak to sundá skoro čtvrt sekundy. Čili půl sekundu, kdybychom si dali větší maximálku. Jo? Takže to už bude na vás, co si tam dáte, jestli budete chtít opravdu trošku lepší maximálku, anebo budete chtít mít lepší DPMko, no. Tyboho, to trvalo trošku dlouho, než nás to poslalo teďko do bitvy na to, že tady se nemusí čekat, až se složí tým. Takže ten tank vypadá divně. Když se na to koukneš z boku, Hurweis. A jako, OK, Japonci prostě udělali krásně nakopený ten dolní plát, horní.
Proč si neřekli, nenakoupíme i ten hořejšek, ať to má lepší pancíř? Jako chápu, že VGčko asi zase nechtělo přidat další halo monstrum. No, na to, jak je to cvalý, to má dobrý otáčení. To se musí nechat. Já nekoukal jsem se, jakou to má... Zkusím udělat depresi, Hurvajs. Jak to vypadá vtipně. Ta roura, jak z toho trčí. Je spásná. Jako, nemyslím tu depresi, jo, ale prostě ta roura, jak z toho trčí. OK. Nevím, jestli jsi to dozvěděl už, ale... 2000. No. Ale když to přidávají teďko trošku nějaký ty perky. A co se týče kritických zásahů, tak máš teď mnohem větší šance na to, že dáš kritičák pomocí toho skillu. Úplně to je pán snajpršnic na to, že by to měl být poměrně snajpršnicu. Jsme teda z mé strany. No je to takový 50 na 50, jestli probiješ ten hořejšek, no. Ale samozřejmě, když uděláme malý kouzelný trik. Jo, ta přesnost tohohle stíhače tanku neodpovídá 0,29. Ty vole, že to dělal ten samý chlapek, co dělal přesnost na grillovi. Musel dělat ten samý chlapek, co dělal přesnost na grillovi. OK. Hele, nabíj si hečko. A můžeš mi to poslat do boku. No, já myslím, že pojedu dolů. No tak můžeš je dolů. Si chci ještě zkušit okay, pohybovost tohoto tanku, no. Možná kdybych tam fakt dal tu druhou věc a obětoval půl sekundy reloadu, tak by to bylo pěkně živý ten tank. Tak ukaž. 888. Počkej, kolik to má vůbec, alfu? 900 jako u předchozího. No a jako když se koukneme, tak vidíme, že neexistuje ten plát. Prostě mi to připomíná takovýho jak Pantera. Jo, dvojka. Paroduje na jak Pantera. Jak přesně. Panter dvojka, takový divnej. No, paroduje na jak Pantera. OK, takže je to, dámy a pánové, zjistili jsme, co to je. Jak Panther 2 na 10. týru. A jenom ještě chvilinku, já teda upravím teda to polní vylepšení, když si tam dám horší DPMko. Schválně ještě vyzkouším, jak se to hejbe rychle. Tyhle už nahráváme hodinu. No, budu rád, pokud to zítra vyjde vůbec to video. Jestli mi to YouTube skroupe. Protože to bude přes hoďku na renderu. Ještě aby to YouTube skroupal v nějakou rozumnou dobu. To nahrávání. Každopádně no. Kurvajs, co tvůj pohled? Má cenu jet tyhle ty nové stíhače tanků? Podle mě to je nezajímavý. Vždycky se najde nějaké lepší TRčko. Než je tato linie. Já osobně bych hrál radši 268, než tohleto. Jako zájem je ta jen pohyblivá, má lepší kamo. Jako když tam, a má lepší mene. Jako když se tam dá ten build na rychlost, a je to těch 46 za hodinu, tak to už vypadá celkem slušně. Schválně, ramming. Úplně schodný. Oh, fakt jo. Počkej, to chci vyzkoušet taky. Já ti dám prostě hečkem za tolik, ty vole. Oh, šajse. Dobrý. Ale jako jak tady mi vyskakují ty blbosti. Ale no, jako s tím modem na rychlost OK.
2000 HPček, kdyby to jako mělo být fakt TDčko, který bude tradovat. Myslím si, že by to chtělo tak 2200 HP. Rozhodně nemůžu říct, že tahle ta lajna je něčím zajímavá. Ale když přišel japonský metka, měl to tu depresi a to do DPMko. Bylo to zajímavý. Pak ji samozřejmě upravili. Když přišly japonský heaviny, byl to derp. Až tak, že to byl až moc cancer. Přece on Type 5 heavy meta bylo něco obludného. Dneska nechceš hrát Type 5 heavy. Budeš chtít někdy hrát japonský TDčka? Jako OK, je to zajímavý tank, který jezdí rychle, má slušný DPMko. Když tam dáš DPM build a vymaxuješ to v tom oboru, tak jo, tak je to zajímavý, jo, přece jenom skoro 3800 DPMko je velmi solidní na tomhle i na 10. týru. Ale budeš to moc dát do praxe? Já ti nevím, Pepo. Já ti nevím, Tondo, jestli to vůbec bude tak zajímavý, aby to člověk hrál. Já když se kouknu schválně na to, na DPMko 10. týru, v testu 1.21, tak zjistíme, že Badger má lepší DPM, počkat, chceme jenom desítky. Takže Badger má lepší DPMko, Střevo má lepší DPMko, Fožbe má lepší DPMko, Minotaur má lepší DPMko a pak je až Hory. Kdyby Hoří bylo hned po Badgerovi, dokázal bych si představit to mít jako zajímavý tank, ale takhle nevím. Fakt nevím, asi nemůžu říct, že to je linie, kterou by si měl za každou cenu chtít grindit. Když už nevíš, co grindit a máš, jsou fakt takový linie, který už fakt nechceš jet tu linii, jo, z nějakého důvodu. Nemáš rád třeba pomalý TDčka, tak nehraješ Minotaura, necháš to a později. Řekl bych, že to hrát? Jo. Ale opravdu bych se do toho nepouštěl dřív, než třeba do linie na 2684, na grill a na prase. Za mě jsou tady lepší. Jestli bych měl říct za mě highlight, tak Cheeto SP 7, lepší jak Panther. To je za mě jediný tank, který z té linie je něčím zajímavý. Co myslíš ty, Hurvajc? Celkově ta linie nic moc neříká. No, neříká nic, ale... A ty low tiery, hlavně ty low tiery, jako by zase hrát, nevím. Hmm. Taky tam máš velkou konkurenci. No, jako za mě jediný tank, který je něčím zajímavý, je ten 7, že to je lepší jak Panther 2. A to je asi za mě tak všechno. Jinak za mě vždycky se najde něco lepšího. Samozřejmě s naším názorem nemusíte souhlasit. Pokud nesouhlasíte, budete víc než vítání napsat svůj komentář dolů do komentářů, překvapivě. Stejně tak budu rád za každý pas nahoru Albi, pomůže to mému malému kanálu v růstu. A v popisku naleznete všechny klasické blbosti, Facebook, Discord, Twitch, mody, a stajnou stránku, skillovou stránku, Tanks GG, mailovku 1212, zavináctetam.cz, kam posílat vaše povedené replay nahrané na votreplays.com. Já se na ně kouknu, když se mi bylo líbit, tak je tady zveřejním. To je pro dnešek vše. Hurvajzovi děkuji za to, že se opět zúčastnil mého testování nových tanků. Díky, Hurvajz. OK, no jo, takhle, zatím čau. A uvidíme se u další videa z Vodka, nejspíš z testserveru, protože jak říkám, doufám, že teď budu padat jedno video z testserveru za druhým. A případně u nějaké jiné hry, třeba Assassin's Creed 2. A to je ode mě vše. A zase někdy aloha.